byli na stranu, jestli no, čus lidi, takže my tady máme ty skleničky plný vodou. A challenge spočívá v tom, že... No řekně to nějaké intro. Fajn, já to řeknu o trošku blíž inteligence. Takže, prostě, tady máme skleničku s vodou. A prostě si to nalijeme do pusy a budeme prostě dělat nějaký jako kravinky, nebudeme dělat ksichty, protože to ten prostě vypadne. No budeme prostě nebo něco takového. No a ten kdo to vyprcne první, tak ten se musí celý slíst, teda aspoň tak na trenky. Ne. A musí jít ven a zařívat proletáři, vyliště si prdele. Takže... Uvidíme se za... Takže na zdraví zase postřihu, takže 3, 2, 1, na zdraví. Takže Jindra, teďka okay. Už se převlíká a půjde ven a zařve to teda. Já to natáčím. Tak můžeme! Tak to ještě dostat. Jsi tam vidět? A je tak taková zima! Je to vidět. No to nevadí, prostě tam je někde. Proletáři všech zemí, vyjďte si prdel! Takže tady máme konec videa a my se s váma loučíme. Čus!